Taxi jsou v Příkop, tedy nejobávanější překážka Velké Pardubické je opět ve střetu zájmu. V neděli při slavném závodě vyřadil hned 7 koní a jeden z nich za karambol zaplatil životem. Vážně se zranil i žokej Martin Liška. Znovu se tak volá po zrušení taxisu. Od roku 1874 budí taxisů v Příkope respekt a hrůzu. Na náročném skoku přišlo zatím o život až 30 koní. I proto prošel v průběhu let řadou změn. Z původní 2 metry hluboké jámy za vysokým živým plotem se stal Příkop hluboký jen 75 cm. Zmenšil se i živý plot. Místo původních skoro 8 metrů teď koně skákají jen necelých 6. Musím říct, že po úpravách toho taxisu je to podle mě proutěná překážka a ne žádnej hrozivý skok, ale bohužel, jak jede horda cyklistů a jeden udlá chybu, že ťukne do druhého a spadne jich 50 a některý se z nich zabije, tak se včera stalo to, co se stát nemělo. Pohromadné kolizi, při které vedoucí kůň Stuk překřížil dráhu ostatním a smrtelně se zranil, se bude mluvit ještě dlouho. Na sociálních sítích se okamžitě rozhořela diskuze o týrání koní a zrušení taxisova Příkopu. Ti chlapi vědí, do čeho jdou, ať si zpřelámou, co chtějí, kde ale k čertu bere někdo tu zvrácenou odvahu vystavovat takovému riziku nevinná zvířata. Asi dostanu vynadáno, ale podle mě je to odsouzení hodné týrání. Samozřejmě, že ty lidi, jak třeba pan Kalousek, který určitě na koni nikdy neseděl, posílá do světa takové hrozostrašné věci, tak my lidi, kteří ty koně máme rádi jako svoje děti, tak určitě bychom je neposlali silám a lámat vás nikam, kde si myslíme, že je to bezpečné. Dostihový spolek teď bude celou Pardubickou analyzovat a s odborníky diskutovat o dalších případných opatřeních. Největší překážkový dostih v Česku dokončilo jen 8 z 18 koní. Jaroslav Bleha a David Kolář, CNN Prima News.